Dámy a pánové, prvního finalistu již známe, ale tu otázku na to, kdo doprovodí hráče Important Players do finále, tak na to si odpovíme za pár okamžiků, ale ještě předtím, než si představíme oba dva týmy, respektive než oba dva týmy nastoupí na tuto stage, tak stejně jako u prvního semifinále i tentokrát jsme si pro vás připravili krátké video na představení. Prvním postupujícím do samotného semifinále byl tým Vlady Devils. Tým, který ovládl Last Call, si formu přenesl i na Mečero a ukázal, že to rozhodně není do počtu. Právě naopak, během několika hodin se z nich stali hlavní kandidáti na celkové vítězství. Podle předváděných výkonů by se těžko na jakékoliv pozici hledala jakákoliv slabina a proto i budou muset Entropic těžce hledat. Entropic byli podle predikcí druhým nejsilnějším týmem na mistrovství České republiky, ale stejně jako Esuba po prvním duelu spadli do loser's bracket. Ze spodní části pavouka nejprve přešli přes outsider Ekovi a poté si v nervy drásejícím duelu poradili se silnými Stopwatch eSports. Od tohoto semifinále můžeme čekat perfektní a čistý gameplay a zápas bude rozhodovat jakákoliv chyba. Projdou Bloody Devils z Last Callu až do finále mistrovství České republiky, nebo je zastaví Entropic, od kterých se finále očekává? Na otázku, která byla položena i ve videu, jestli tedy Entropic jakožto favorité projdou do finále, tak si odpovíme už za pár okamžiků, respektive minimálně za následující dvě hry. No a proto mi dovolte na tuto stage přivítat hráče Bloody Devils. Bloody Devils budou nastupovat ve složení Quinel, Zembryox, Dante, TX a Ashet. Tohle je pětičlenná skupina, která prošla stejně jako právě Important Paris a to za stavu 2-0 a tím pádem minimálně v rámci současné formy, v rámci toho, co předvedli na mistrovství České republiky, tak by mohli být favorité i do tohoto zápasu. Jestli to tak bude nebo ne, to uvidíme samozřejmě za pár okamžiků. Každopádně jejich soupeřem budou hráči Entropic. Entropic nastupují ve složení Pogo, Flash, Adu, Valerian a Sekutka. Pětičlenná sestava, která taktéž podobně jako třeba ještě v Esuba před malou chvilkou přijela na tento mistrovský titul s jediným možným cílem a to vyhrát vše, co jim bude stát v cestě. Uvidíme tedy, kdo nakonec vyhraje toto druhé semifinále a tedy doprovodí Important Players do finálové části. Pánové, děkuju vám moc za tento nástup. Teď už tady ponechám pouze Zembryoxe společně s Sekutkou. Ostatní si můžou jít hezky pohodlně usadit. Zembryoxe, ty tady ještě se mnou chvilku postaríš. Stejně jako Sekutka z druhé strany. Super gesto, děkuju. Zembryoxe, jste ve finále, zatím jste neprohráli ani jednu z těch sérií a teď už samozřejmě žádnou z těch sérií prohrát ani nemůžete, protože teď už je to opravdu jenom o tom, kdo bude lepší. Bude to stejná otázka jako v tom prvním semifinále, přesto všechno mi to nedá se nezeptat. Byla ta příprava v tuto chvíli spíše po té týmové stránce, anebo jste si načetli, nebo snažili načíst Entropic a připravit se na tu jejich hru? Tak, snažili jsme se připravit, dívali jsme se, co hráli a snad se to povede. Máte teď v tuto chvíli třeba po tom, co jste si načetli, nějaký trumf, který samozřejmě teď nemusíš prozrazovat, ale našli jste tam třeba nějakou skulinku, kterou jste si řekli, jo, to bychom mohli využít? Ano. Sekutko, máte tam nějakou skulinku prej, tak co vy a příprava? Snažili jste se to brát obecně, anebo jste také šli spíše přes své současné protihráče? Tak koukali jsme se na hry, jak hráli, takže určitá příprava tam byla, ale myslím si, že když se budeme zaměřovat na to, jak máme hrát my, tak si myslím, že jsme dostatečně připraveni. Závěrečná otázka prvního semifinalistu, respektive prvního finalistu už známe. Budou to hráči Important Paris. Zemirok, si překvapilo tě to, že Esuba si nakonec zahraje pouze o bronz, anebo si tak nějak podle té předvedené hry favorizoval spíše hráči Important Paris? Favorizoval jsem je, ale čekal jsem, že to bude 2-1. Sekutko, stejná otázka? Taky 2-1. Taky Important Paris, ano. Super. Tak jo, pánové, díky moc za tady tenhle předzápasový rozhovor. Já už pošlu pouze slovo zpátky na naši analýzu a tam už vám k tomuto zápasu řeknu víc. Díky za slovo, Ondro. Vítáme vás zpět na našem krásném analytickém studiu. A co je neméně krásné, jsou tady moji dva analytici Davkouny a Morče. Tak rozhodně krásnější než ten minulý analýz desk, že jo? To je jako 100%. Od jedna se můžeš jenom... Silný shot své. Je tak, i když Prokopův knír se tamhle na nás mračí a silně tady konkuruje v soutěži krásy. Ale ne, Prokop je teď smutný. On chtěl ve finále totiž komentovat a použít frázi, že si okomentujeme Entropiky a Esubany.
Jasný, no. Jakoby sen to byl krásný, ale tak trošku jsme mohli tušit, že přece jenom Esuba by mohla být asi ten nejhorší z těch všech čtyř týmů. Podle té formy, podle těch výkonů potvrdilo se to, takže chudák proky, tuhle větu si asi neřeknu. Jo, byl to ten první reálný test pro Esubu, protože včera vypadala líp, ale dneska bohužel, no. Konec semifinále, stejně jako v Mačer v League of Legends, Esubu to tak trošku pro nás sleduje. A stejně dokonce jako v semifinále pravda. V CS. No, tak to semifinále je subácký prokletí. No, rok. Uvidíme, co se s tím bude dát dělat, nicméně pojďme už se mrknout na ten zápas, který nás čeká právě teď. Jsou to Bloody Devils, tým, který postoupil z Last Callu. Tým jehož velmi výraznou postavou je Ešt na top lane, takže už teď víme, co bude jeden z banů. Je to tak. Bude to Sinjet samozřejmě pro všechny, kteří tuhle referenci ještě neznáte, Ešt je absolutně neskutečný, je to rozhodně tahoun svýho týmu, ale není jediný, na koho je potřeba upřít tu pozornost. TX zatím hrál výborně na celém turnaji, Dante taky nádherný výkony a botlinka Xembriox, Kinel, tak Xembriox je velmi konzistentní a Kinel by řekli, že je druhý star player této sestavy, protože s Eštem vytváří absolutně neskutečně moc prostoru svému týmu na to, dává to poškození a občas i třeba pro Ešta přímo, aby mohl to poškození dávat on. Jo, celkově Bloody Devils, celá ta jejich botlane. Pokud nějaký tým může hrát kolem své botlane, tak si myslím, že jsou to zrovna Bloody Devils. Protože to, co předvádí Xembriox a Knell na Riftu, tak to je něco neskutečného. My už jsme třeba viděli i v té Enchanter kombinaci Zaya, Lulu, nebo ne, to se možná pletu s jiným týmem, ale spíš tam padá třeba Rakan pro Bloody Devils, ale Xembriox, ať už se dostane na jakýhokoliv marksmana, tak on předvádí vždycky neskutečně dobrý výkony, ať už v teamfightech na samotné lane phase. Takže mně přijde, že i Bloody Devils mají ty možnosti hodně otevřený. No a tady už samozřejmě máme sestavu Entropic, Cekutka, Valerian, Adu, Flash a Pogo. Velmi silná sestava a nutno dodat, že sen být druhým mistrem ve dvou různých hrách už tady, že jenom pro Cekutku. Varenix už může být dalším medailistou, ale Team Entropic, jména, která jistě budí respekt a nutno uznat za sebe, přiznám se, že nevím, jestli můžu vypíchnout jednoho hráče, který vystupuje. Samozřejmě je tu Cekutka, má 200 let zkušeností, je to prostě starý mazák. Ale když odhlédneme od něj a zaměříme se na ty, řekněme, nové hráče, tak kdo vás v průběhu turnaje zaujal nejvíc? Víš co, já rovnou řeknu, že Cekutka, že on vystupuje, protože zatím podle toho, jak tady hraje, tak je to paráda. Cekutka se posadil do té role toho carry playera a hraje palárně. A já bych ještě samozřejmě musel ocenit Valeriana, který samozřejmě v tom doplněním té silné top jungle dvojky funguje prostě absolutně parádně. Kdo trošičku není úplně vidět, zatím za mě, tak je Adu, ale samozřejmě Adu je často poslaný na tu, dejme tomu třeba Twisted Fate Duty, na ty čempiony, na kterých nemůže úplně zářit. Bylo to očekávaný podle toho playstylu, kterým se Entropic prezentují, ale samozřejmě, když bude zapotřeba, tak i Adu může vstoupit do té carry role. Ale za mě Cekutka prostě má absolutně fantastický mečer, fantastickou sezónu a já jsem se strašně bavil, když včera říkal ten příběh, jak se dostal tomu Wild Riftu, že si to prostě občas zapl večer a no boom, tak jsem top 30 na světě, prostě no, jsem challengeru, no whatever, tak si to teda zkusím dát, zkusím si vyhrát mečer. Entropic podle mě, pokud zvítězí proti Bloody Devils, tak by klidně mohli oplatit porážku Important Players a klidně by mohli vyhrát celý šampionát. Tohle je za mě takový trošku předčasný finále, protože věřím, že jestli Entropic projdou právě přes Bloody Devils, tak by mohli být na té správné lodi, na tom správném momentu. A když jsme u toho star playera, tak si myslím, že opravdu Cekutka by měl být ten, který k tomu dotáhne. Jo, za mě taky. Ta hra kolem top lane je úplně jasná. Cekutka hraje velice často ty carry šampiony, měli jsme tam nějaký relky Riven. To je prostě Cekutku v champion pool. Zas nemusí, nebo když už máme tady topařů, kteří preferují spíš to Renektona, Garena, ale Cekutka jde jako vyloženě carry. Ani ti bruisers tam jako občas jsou, ale jako vyloženě Cekutka hraje ty nejvíc playmaking šampiony. Hraje se kolem něj a myslím se, že na top lane tam samozřejmě Bloody Devils toho lehký mít nebudou, a když ještě jako je samozřejmě jaký hráč obrovského kalibru, tak Entropic hrajou kolem té topside opravdu hodně. Jo. Já ještě teda dodám, že tohle za mě je souboj dvou nejlepších top lanů na turnaji. A když si vezmeme, že opravdu ta meta je tak strašná, nebo ne, já to vlastně upravím, protože já si pořád vlastně myslím, že Varenix by i teoreticky mohl být tady ten nejlepší top laner, ale spíš, já to teda refrázu, tohle bude nejtřaskavější top lane souboj, takhle bych to řekl, protože v té top trojce tak Ešt a Cekutka určitě jsou. Takže myslím si, že opravdu na top budeme mít upřený zrak a že uvidíme velikou parádu. No a s tím, který top laner je tady opravdu ten nejvíc top, už nám poradí naši
komentátoři, kterými jsou pro tento zápas Fortanu a Hypovan. Takže jednoduchá otázka, který to player je top? Já jsem včera byl kompletně prodán a já to dávám Cekutkovi. Mně se jeho výkon hrozně líbil. Za mě jednoznačně Ešt, protože ty šampioni, kteří jeho kariéru samozřejmě lemují, tak to je naprostá paráda a doufám, že nám něco nového ukáže i dnes. Tak jsem rád, že se neshodnete svým způsobem, protože aspoň budete mít v průběhu zápasu o čem mluvit. No ale abych vám položil ještě jednu otázku, než přenechám zápas ve vaší režii, respektive ještě dvě otázky. Ta druhá přesně víte, jaká bude, to už víme všichni. Jak se těšíte na tohle semifinále? Co od něj očekáváte? Entropik se tady včera prezentoval poměrně agresivní hrou ve svém zápase na stage. Na druhou stranu, když jsem se bavil s hráči o tom off-stream decideru, říkali, že to bylo trošičku neúplně clean, že jsem tam byl nějaký slip-up třeba v pick-ban fázi nebo tak. Takže co očekáváte? Jako za mě celkově ta skupina, ve které byl Entropik, byla mnohem těsnější, mnohem napínavější. Nejsem si jistý, jestli to znamená nutně kvalitnější, i přesto, že Important Players SWU porazili celkem s přehledem, ale já bych očekával, že tenhle souboj fakt bude těsný, že půjde do těch tří map a že budu zase rozhodovat maličkosti. Já to vidím dost podobně. Podle mě třeba vidím trošku Entropik jako ten silnější tým, ale zároveň Bloody Devils tam mají spoustu věcí, které můžou ukázat. Spoustu hráčů mají zkrátka něco připraveného, ať už jsme to viděli na last callu nebo dál. Takže na to se těším, jak tuhle sérii zdramatizují. No tak jo, takže já už jsem dostal informaci, že máme ready pick ban, takže v rychlosti submitněte svoje tipy. Za mě 2-1 Entropik. Je to těžký. 2-1 Bloody Devils. 2-1 Entropik. 2-1 Blood. Já 2-1 Entropik. Tak 2-1 Bloody Devils. Tak jo, shodli jsme se na tom, že budou tři mapy, takže jestli ne, tak máme všichni po bodu. A teď už je to v rukou našich dvou komentátorů, takže pánové, užijte si tohleto semifinále. Přesně tak, čeká nás druhé semifinále Entropik proti týmu Bloody Devils a to finále, na které já jsem se obzvláště těšil, protože Cekutka včera zničil tu sérii na stage, kterou jsme viděli. Vypadal skvěle, ale samozřejmě i Bloody Devils vypadali úžasně, postoupili se skóre celkově 4-0 ze skupiny a bez ztráty kytičky. Teď už ale čekají Entropik a Entropik všem týmům, se kterými hráli, buď to je porazili, nebo jim to minimálně hodně zavařili. Jo, Cekutka se včera ukázal v skvělé formě a myslím si, že vlastně hráči Bloody Devils to musí jednoznačně respektovat, musí tam přijít nějaký ty baniny, nebo minimálně tam musí přijít nějaká odpověď na to, co právě Cekutka bude hrát. Vzhledem k tomu, že jsou na redside, tak bych si dokázal představit, že právě Ešt bude pro nějaký ten last pick a bude chtít právě Cekutku dostat do nějakého nekomfortní situace, aby mu to co nejvíc nepříjemnilo, protože Entropik jsme viděli vlastně v té jednoznačné sérii, ale Cekutka byl jednoznačně tím star playerem a zbytek se tak nějak vezl, ačkoliv víme, že jsou to opravdu velice schopní hráči, že i oni tady nám můžou ukázat nějakou tu větší show. Já se nejvíc těším na to, co právě si připravil pro nás Ešt a Dante. A ty už tady tak jako nějak pokukuješ, protože... Já miluji ten disrespekt. Já miluji ten disrespekt od Entropiku, protože oni opravdu jako je to nezajímá. Že proti Eštovi banovali Singeda, že banovali Evelyn. No, jim je to jedno, protože mají na hlupu Cekutku. A aby se jim to nevymstilo, že jo? Stát se to může, to je jako stoprocentně pravda, ale mně se líbí tady ta odvaha, kterou Entropik mají, že věří Cekutkovi, že je lepší top laner. A teď se Kutka získá pro sebe Riven a je prostě ready. To je jeho šampion, za to může tahat. Teď ještě musí vytáhnout nějaký ze svých piků. Jestli to bude Singed, já si myslím, že by to byla skvělá tady pro Cekutku výzva. Ale celou dobu tam ten Singed visí ve vzduchu. Pořád čekáme, kdy se konečně dostane do hry. A já si myslím, že tohle zkrátka Ešt bude chtít využít, protože on byl tím rank 1 Singedem. Teďka, no, vzhledem k tomu, že prošel Singed, tak jsme se ani nevšimli, že jo. Prošel i Ziggs. A to je možná ještě víc překvapivý, že Entropik nešli pro toho Ziggse na first pick, jelikož teďka získávají právě Bloody Devils. A ti tady můžou dát Eštovi svého komfortního hrdinu. A zároveň mají toho Ziggse, zároveň mají Rakana, který samozřejmě se pro Kinelu. Takže já jsem opravdu zvědav, jak na tohle Entropik najdou odpověď a jestli
vlastně nemají třeba něco připraveného natolik dobrého, že jim je jedno, že tyhle ti hráči dostanou třeba svoje komfort picky. Přesně tak. Za mě Quinnell určitě je on nejlepší šampion Rakan, takže ta rotace z Higgs a Rakan tady pro tým Black Devils úplně v pořádku. Tady je ten Singe, takže se dočkáme matchupu Cekutka na Riven versus Ash na Singedovi. Ale ty jsi říkal, jestli Entropic mají odpověď a jde vidět, že minimálně mají plán. Jestli to bude fungovat jako odpověď, to je otázkou, ale je tam Kamil, je tam Galio kombo, Cekutka jako ten ničitel, jako ten čistič. Mně se to ze strany Entropic fakt líbí. Jo, tak Entropic tady jdou pro velice tři silné šampiony, kteří aktuálně jsou v té metě na tom žebříčku pomyslném opravdu vysoko. Takže určitě, kdybychom se podívali na tenhle draft, tak nějak nezaujat je bez toho, aniž bychom viděli, kdo proti komu hraje, tak si myslím, že Entropic by tady byli možná i v nějakém tom menším vedení, přestože Zix prošel pro Bloody Devils. Za mě to není úplně ten šampion, který se nedá úplně, nebo nedá se nehrát proti němu. Mm-hmm. Za mě je to pořád šampion, který se dá obehrát, který právě třeba s tou Kamil, s tím Galiem. Přesně tak. Jakmile ho lokneš, nedokáže se z toho dostat skrz svou Satchel Charge, nedokáže se z toho dostat skrz svůj Flash a potom ten Zix bude v problémech. Otázka je, jestli tam právě Ashed udělá dostatek paseky na to, aby právě Ashed, nebo aby Xembryo se svým Zixem měl dostatek prostoru. Hmm. Ne, já jsem fakt hrozně zvědav na Ashta a jeho Singeda, protože furt to o tom slychá. Čekáme. Jako, to čekáme. Vy všichni víte, co to znamená, já jsem to tolik ještě neviděl. A fakt se na to těším, protože to zní jako něco téměř posvátného tady. Zatím to bylo vždycky v banu respektováno. Teď, kdyby přišel Korky, tak by to samozřejmě značilo, že ten Zix půjde na mid, že půjde proti Galiovi. Tady přichází Vayne, takže otazníčky, protože minulou hru jsme viděli Vayne v podání Zora na midu. Může jít i na bot pro Xembryoxe, to samozřejmě uvidíme. Na druhé straně je open Korky, vůbec bych se nedivil. Je open i Varus, takže i tahle možnost pro Flexe tam je. Očekávám, že Entropic budou hrát hodně směrem do topu, takže nějaký více save botlane by tady dával smysl. Jo, určitě ten Varus tady pořád option je a dost mě překvapuje, že vlastně kromě Vizio si myslím, že žádný hráč na tomhle turnaji zatím nepiknul. Bylo dost banů proti němu. Bylo dost banů, ale vlastně nikdy se nám neukázal v té samotné hře. Otázka, jestli Vayne půjde právě na mid, anebo na roli AD carry, tak je taky pro mě záhadou, protože Danteho jsem určitě viděl na Vayne. Nevím, jestli to bylo z jeho solo queue statu, anebo jestli to bylo přímo v Last Callu, ale Xembryo ještě v době, kdy nehrál za Bloody Devils, tak taky určitě s tímhle střelcem dokázal konkurovat. Strašně jsem rád za to, že Adu dostává svoji hry. To je jeden z jeho šampionů, který se s ním táhne vlastně celou tu sezónu. Je to jeho comfort pick a i vzhledem k tomu, že na sebe měl rovnou dva bany, tak tenhle ten šampion samozřejmě dává smysl. Navíc, kdyby šel Galio na mi, tak tam furt hrozí, že Dante vezme tu Vayne a že ho bude takhle šikanovat. Bude tam veselé stát a bude veselé skillovat. Takhle najednou Adu má kill pressure na Dantem, který musí hrát Zixe. Tam ta Vayne není úplně možnost a Xembryox tedy bude hrát tuhle Vayne. TX doplnil tu kompozici o Olafa, takže hodně silnej šampion, takhle do začátku jsem zvědav, kam on bude směřovat, jestli bude se pokoušet matchovat to, co čekáme od Entropic a to Valeriana směrem nahoru, jestli se on bude snažit kryt Ashta a hrát pro něj, nebo jestli ukáže něco jiného. No, jsem zvědav, jak se právě Xembryo bude vlastně pozicovat těch teamfightech, protože jasně Zix ten to má v pohodě, ten tomu stačí prostě tam nahodit tu ultimátku, nahodit nějaký poke a je mu jedno, že jeho tým ho opustí a pustí se dopředu. Ale Vayne, ta si myslím, že bude potřebovat trošku té pozornosti, trošku nějakého toho protektu, takže jsem zvědav taky, jak on bude spolupracovat s Kinnelou, jestli Kinnela bude ten hlavní engage, anebo jestli se spíš bude soustředit na to, aby ochránil Xembrya, který co si budeme, v těch teamfightech může rozdat neskutečně velké poškození. Viděli jsme Zoura, jak na Vayne zářil. A no, tohle určitě čeká Bloody Devils, tohle rozhodování. A jsem zvědav, jak se s tím popasují, protože Entropic, ty rozhodně není radno podceňovat. Vidíme Cekutku, který nakonec hraje Kamil. Čekal jsem, že jo, on taky si půjde pro Riven. Navíc právě Valerian, pokud se nemím, taky je Kamil hráč. Takže tohle je trošku překvapivé, ale možná odpověď na to, na tu změnu, co se týče top lane matchupu, že právě Cekutka se třeba cítí o něco bezpečněji s Kamil proti Ashtovu Singedovi.
Každopádně ten top lane budeme sledovat a začíná nám druhé semifinále Samsung mistrovství České republiky v mobilních hrách ve hře Wild Rift. A je to tým Entropic a na druhé straně jejich super tým Bloody Devils. A ve hře je poslední hráč Cekutka, který může teďka dosáhnout, kdyby vyhrál tuhle a tu další sérii, tak může dosáhnout na ten úspěch výhry. MČR ve dvou různých titulech, už má dva tituly z League of Legends, teď by mohl ještě přidat Wild Rift, ale potřebuje potáhat tuhle a tu další sérii. Přesně tak, Cekutka je určitě ten player to watch. Obecně ten top lane matchup může být dost rozhodující v této sérii, protože víme, že oba dva jungleři rádi hrají okolo té horní strany mapy. Víme, že TX právě se pokusil co nejvíckrát pomoct Ashtovi dostat ho do té komfortní zóny, protože jakmile je dobrý nebo v pohodě Ash, tak tam opravdu dokáže rozbít celou tu kompozici Entropic. Ti mají, řekněme, takovou trošku tradičnější kompozici, i když je tam ta hry, která se moc nehraje. Tak právě tím, kdyby se dokázal dostat o sebe, dokázali dostat nějaké splitné situace, tak potom Ashe samozřejmě z toho bude tak moc benefitovat. On ho nikdo nemá jako jak zabít, pokud tam nepadne ten lockup. No. Tak protože jasně, můžeš tam dát lockup skrz Cekutku, ale potom budeš mít volného Xembria, budeš mít volného Danteho a toho damage tam bude pro Bloody Devil strašně moc. Ne jako 100%, ale já jsem teďka byl jako fakt zaskočený tím, jak moc naplánovaný ten early game Entropic měli. Oni pušili bot, počkejte, je dive na botu, tam to vypadá, že Flex přežije v podě, nakonec teda žádná akce, ale oni pušili top, jungler pomohl pušnou mid, mezi tím Cekutka měl pressure na topu. Oni si došli pro spodního kraba, potom jako tandem došli i pro toho vrchního kraba, takže mají výhodu. A Valerian ještě nebyl back a pořád má celou vrchní část jungle připravenou na ten clear, i přesto je na tom hrozně dobře. Díval se tam potenciálně na nějaký dive na Singeda na Ashta, to úplně nebylo teďka ještě možné za pomocí pouze dvou těch swordů, to by bylo hodně riskantní, když má Ashe plné životy. Ale mohli by to být tým Bloody Devils, kteří by se potenciálně po něčem mohli dívat. Ale TX ten už se prozradil, ten už hodil tu sekeru, tak kdyby náhodou trefl na ten poke, protože mu přece tady jde o ty golemy, ve své jungli to tolik nemá. Tady by asi nedávalo smysl, kdyby se tam pouštěli Bloody Devils do nějakého diveu, protože byl tam přece jenom ten Galio, který není radno samozřejmě škádli. Takhle pod jeho věží Flex měl oba dva summonery, i přesto, že byl sám na botlane. No a teďka Ash docela dost poškození, co tady skytává od Cekutky. A tenhle Singed zatím ještě není activated. Myslel to jinak. Myslel Ash, že slowne Cekutku na tom svým lepidle pod věží a že Cekutka dostane Tavrhitu nebo dvě a že ten trade půjde takhle pro něj pozitivně. To se nestalo, byli tam jiní, kteří byli targetováni jako první tou věží, takže Cekutka víc než OK. Cekutka zatím top zvládá, to jsme docela možná čekali, až se asi rozjede v pozdějších fázích hry, ale ta hra je možná trošku pomalejší, jako ze strany minimálně Bloody Devils, protože Entropic dělá spoustu krásných playů, krásných rotací, i přesto, že to nejde vidět na tom scoreboardu, že to nejde vidět přes ty akce, tak oni jsou hodně uvědomělí. A teď by mohli jít pro tenhle dav na Danteho ve čtyřech lidech, tak Dante nemá moc co udělat, zkoušel to ještě obrátit na toho Corkio, tomu ale nevyšlo, Cekutka za pomocí flashe a bariéry se taky dostane do bezpečí, takové štěstí ale nebude mít Valerian na svůj Riven, protože tam je hned trojce hráčů a tenhle kill si odnese Cembriox, takže dobrý trade od Bloody Devils, navíc můžu začít tohle draka. Jo, tohle vypadalo strašně nebezpečně, ale Dante tam přežil relativně dlouho, navíc Flex byl forsnutý na minimum životů stejně. Tak Valerian, který nakonec byl usmrcen, no a proto Entropic museli prchat od tohoto objektivu. Tady toho prvního Infernal Drakea, tady získávají Bloody Devils. A Entropic to zkrátka nezahráli úplně ideálně, tam Dante neměl přežít ani zdaleka tak dlouho. Jo. On tam získal spoustu času pro své spoluhráče, kteří se tam dostali, tradeli se. No a díky tomu získávají právě první objektiv této hře, no a dokonce tady už útočí i na tu první věž na botlane, ta ale ještě nepadne, protože samozřejmě Flex dokázal vyčistit tu vlnu. Teďka trošku nešťastný Settle Charge, protože ještě tam nebyl ten damage. Každopádně Entropic hledají nějakou odpověď, kterou získají na druhé straně mapy. Valerian má Rift Heralda a s ním může klidně zapušovat tu midlane. Přesně tak, ten Herald teďka padne, protože na midu momentálně vůbec nikdo není.
A díky tomu Adu a Valerian možná můžou získat tu věž ještě předtím, než ji získají Bloody Devils na tom botu, jak jsi říkal. Tam se to úplně nepovedlo načasovat. Dobře, že se to úplně nestalo, ale Entropic díky tomu, že získali toho Heralda, byli schopni zase srovnat na ty goldy, takže ta jediná reálná výhoda, kterou Bloody Devils na své straně mají, je ten Infernal Drake, ale to rozhodně ještě není hruza a Entropic teďka kompletují svoje první itemy a chystají se určitě na další akci. Jednoznačně, Flex je tam celou dobu osamocený na botlane, mohli podle mě Bloody Devils klidně potrestat trošku víc tu hru Entropic, kteří vlastně vyslali Poga za zbytkem svého týmu a hodně času stráví právě mimo botlane. To se ale nestalo, takže Entropic získali právě nějaké ty kraby, nějaký ten kill, ale nic víc z toho nebude. Myslím si, že tohle si oba dva týmy mohli představovat lépe. Valerian, tohle se zkrátka stává. Samozřejmě žádnej hrozivý moment to nebyl, protože ty důležitý momenty přijdou zase za pár minut, až se tam spawnou ty oba dva objektivy. Aktuálně není ani v držení jednoho týmu ten Rift Herald, ale oba dva celky už se tam srocují v řece, tady by měli dávat Bloody Devils pozor, aby nebyli odkycení, protože Entropic tam mají relativně dobrou vizi. A právě Bloody Devils si chtěli vyčistit, já jsem se bál, jestli tam právě nepřijde nějaký odchyt, protože tam byla hned 40 hráčů Entropic, ale nakonec všechno v pořádku, Bloody Devils se stáhli a budeme tak ještě chvilku vyčkávat na ten další objektiv. Je to taková hodně poziční hra, protože na jedné straně Bloody Devils mají Danteho, který může hodit Satchel Charge na tu věž a bude jejich. Zároveň ale musí bránit tu svoji medovou proti týmu Entropic a stejně to mají Entropic akorát naopak, takže oba týmy se snaží bránit svoji, zatímco získávají tu věž soupeřů. Ani jeden z týmů zatím není úspěšný, ale maličko mi to napovídá ta situace, která tady zatím probíhá, že Flex bude tím, který bude nakonec eventuálně schopný získat tu věž, pokud se nestane nějaká akce, něco nečekaného, jako nějaký teamfight, který samozřejmě v téhle sérii bude vždycky hrozit každou vteřinu. Nejsem si úplně jistý, jak je to teďka s timingem a jak brzy bude mít Flex k dispozici tu svoji package, ale ta by mohla být dost výrazná v tom dalším teamfightu, který by se měl odehrát okolo Mountain Drakea. Ten tam bude k dispozici za nějakých 40 sekund a Flex už jde do báze, je tam ta package. Tohle by měla být hra okolo objektivu, kterou si Entropic plánovali už před touto hrou, tedy využít tu package buď na zone, nebo na otevření toho teamfightu. Tohle může být huge pro Entropic a Bloody Devils na to musí reagovat. Buď pustit ten objektiv a zkusit uhrát nějakou věž, nebo zkrátka napušovat ty vlny, aby si vytvořil nějakou ideální situaci, nebo si to zkrátka pohlídat, čekat na ten cooldown. Tohle by klidně mohl být engage na Xembriox, nakonec je to engage na někoho úplně jiného. Garyo tady padá a to se Entropiku úplně nepovedlo, protože nikoho nebyli schopni usmrtit. No, tým Bloody Devils to odnesli docela slušnou porci ultimátek, to ale nevadí, protože Adu z flanku nachází první kill a tady je z boku Ash, ale ten je tam úplně sám, dostává exek ultimátum a samozřejmě nemůže přežít a tým Entropic získává tři velké killy. Nádherný fight od Entropic, vypadalo to strašně, protože oni nenašli ten prvotní engage, ale potom tam přišel ze strany Adu, ten to celé rozbil, využil té špatné pozice od Bloody Devils, no a Entropic najednou berou tři killy, berou prvního draka, no a navíc tam spawnuje i Rift Herald, uvidíme, jestli Bloody Devils na to dokáží zareagovat, protože jsou k tomuto objektivu relativně blízko a mohli by klidně využít toho, že Entropic právě teď jdou do recallu, budou si chtít nakoupit nějaké ty itemy, ale tady vidíme nějakou tu malou výhodu pro Entropic, už jsou to nějaké 2000 goldů, což určitě není úplně jak zahození, na druhou stranu to není ani žádná tragédie právě pro Bloody Devils. Jo. Ale ze strany Entropic, hlavně ze strany Adua, to byla nádhera v tom posledním fightu. Říkal to Davkonej, že zatím se Adu v jeho očích nepředvedl tak, jak si on představoval. Ale v tomhle teamfightu na své hry to zahrál krásně a teď to tam zkouší znovu. Tenhle charm ale jde hodně mimo. A díky tomu tedy jak Xembriox, tak Quinnel budou v pohodě. Teď ale Entropic můžou začít toho Heralda. Měli by ho být schopni získat, leda, že by Bloody Devils chtěli nějak kontestit, teď by ale hlavně měli zachránit Ashta, který znovu dostal exec ultimátum a znovu to bude znamenat i jeho ultimátum a další kill pro Entropic. No, Ash zatím vůbec není ve hře, snažil se tam dostat z flanku do toho posledního fightu, ale okamžitě byl odkycen, slítli se na něj tři hráči Entropic a tohle zkrátka ten jeho singed
nedokáže zvrátit. Takže tím i díky tomu, jak dobře hraje Adu a díky tomu, že on je tím hráčem, který vlastně odchytil hnedka několik protihráčů, no tak tím pádem to dává možnost Valerianovi a Cekutkovi soustředit se právě na Ežda, aby se vůbec nedostal do toho teamfightu, aby byl okamžitě loknutý, aby byl okamžitě smazaný. No a potom můžeš být klidně rank 1 na světě, ale teď je to platné, když aktuálně má Ešt 0-2, když se vůbec do hry nemůže dostat a nemůže pomoct svému týmu. Přesně tak, to je vždycky ten problém, on to zní, že vy nechcete za Kamil použít ultimátku jenom na Singeda, zatímco zbytek jeho týmu do vás bude střílet, vy na Azix, ale zatím Entropic vždycky byl v té pozici, kdy odchytili Singeda a nikdo další se na něj nemohl dostat. Nikdo další za to nemohl trestat. Teď Alexandriox je obětí téhle Kamil. No a Valerian tady má opravdu neskutečnou hru. Teď vůbec nevím, jak se Alexandriox dostal takhle daleko na té mapě. To podle mě musela být nějaká chyba v pozici, ale použil oba dva summoner spely, ani jeden z nich ho nezachránil a Entropic zatím výborná hra. To tak, dokonce přichází tady ten Rivdal, další pár plátů právě pro Team Entropy, kteří teďka vypadají, že jednoznačně ovládají tuhletu mapu. 5000 goldů už míří na jejich konto, 6-1 na killy. No a i když to vypadalo, že Bloody Devils dokáží nacházet ty nějaký odpovědi, tak teďka pár odchytů a najednou je všechno rozbité. A jdu tady odchycen, ale má pořád svůj Spirit Rush, takže tohle by pro něj neměl být žádný problém, tak se i stává. No a ještě jenom smutně odejde zpátky do své jungle. Jako když má Adu k dispozici ultimátku ten Rocket Bell, tak to jsou 4 jumpy. Tak on, když se rozhodne, že chce jít pryč, tak půjde pryč. Tam, když tak má flash. Přesně tak, takže potenciálně i 5 těch možností na ten skok pro tohle midaře týmu Entropic. No ale jak říkáš, ty jsi říkal pár plátů, mně to přišlo jako hromada plátů a Entropic tu výhodu zvýšil už na 5500. A je to taková ta nepříjemná pozice, kdy víš, že Entropic jsou fakt silní, Bloody Devils to budou muset zkoušet, ale neměli by jim ty teamfighty vycházet. Jenom na základě té goldové výhody, kterou Entropic mají, nejsem si úplně jistý, co s tím můžou udělat, protože ta jejich iniciace je taková hrozně soft, to musí být Quinnel, který najde nějaký nesmysl, co na druhé straně Valerian může přes půlku naší obrazovky skočit a pak někoho loknout ultimátkou, je to mnohem jednodušší, na to naskočí Pogo a Entropic má úplně easy cestu k tomu teamfightu, když ho budou chtít. No až tady chtěl odchytit Cekutku, ale tady Bloody Devils zkrátka nedaří se jim nic vymyslet v této hře, prozatím to pro ně je velmi těžká mise. No a Entropic hlavně tím, že jsou ve výhodě, tak o to snaží samozřejmě mají nastavit si ten teamfight tak, jak chtějí. Bavili jsme se několikrát o tom, že musíš eliminovat Ešda, nesmíš dovolit Xambirioxovi s Dantem, aby tam rozdávali ten svůj damage tak, jak můžou. No ale Entropic ve chvíli, když vedou právě o nějakých těch 5000 goldů, tak se vůbec nemusí strachovat o to, že by tam ten damage chyběl, naopak Bloody Devils, tam musí využít několik hráčů na to, aby třeba usmrtili takového Cekutku nebo Valeriana. No a i proto se stahují od tohle další objektivu, kterým byl Cloud Drake, který tady putuje do KPS Entropic. A dobré rozhodnutí. To opravdu nebylo vůbec dobrý, kdyby BDS proto šli. To by byly zaručené smrti a ještě další gold lead pro tým Entropic. Ten samotný Cloud Drake teďka není až tak důležitý. Možná ten Baron bude tím neutrálním objektivem, který BDS vyprovokuje k akci, ale na to si ještě Entropic nevěří. Oni navíc mají docela dost goldu, můžou to teďka resetnout, nakoupit si. Vidíme, že i Pogo má 2 itemy na tom supportovi, což je fakt skvělý. No a všichni ostatní, ty damage dealeri, mají 2,5 itemu, jsou hrozně silní, zatímco na druhé straně to trošku pokulhává. Ano, 2 itemy už tam také jsou. Ale ty extra staty z těch extra komponentů, co mají Entropic, nebo v některých případech jako u Cekutky 3 itemy, tak tam prostě nejsou. A to je ten rozdíl, i přestože není tak fatální, tak Entropic jsou pořád na tom jako výrazně líp. No, s čím půjdeme dále do té hry, tak pořád bych řekl, že Entropic budou nějakým způsobem pod tlakem, protože je tam Dante se Ziggsem, je tam Xambriox, hlavně s tou Vaynou. A ty nebudeš moc v pozdějších fázích samozřejmě úplně ignorovat. Takže a samozřejmě i ta relativní goldová výhoda se nějakým způsobem sníží, ale toho času pro Bloody Devils nějakým způsobem zareagovat už není za stolik, protože za nějakých pár minut tam bude Ocean Drake, ten nejsilnější samozřejmě. A
Bloody Devils potřebují něco vymyslet hned, potřebují nějaký ten engage, ale ono to není úplně jednoduché, protože Kinel tady je pod palbou, Pogo teďka schytal nějaký damage, ale vidíme sami, že Dante se svým Ziggsem zatím nemá takový impact, jako by Ziggs měl mít. Přesně tak, viděli jsme už na turnaji mnohem horší, jako Ziggs damage pro oponent tým. Teď Entropik vypadá, že začínají tohle Barona, protože na druhé straně se tým Bloody Devils snaží odchytit sekundku, to jim nevinde a teďka díky tomu téměř jistě přijdou i o tenhle Baron buff Entropik s dobrým crossmap playem. No i sekundka to tam ještě cítí, jde dál, Baron už padnul, no a sekundka to stáhne, je to v pohodě, 5 hráčů s Baron buffem, velká výhoda pro tým Entropik. No, Bloody Devils vypadá, že by? Opravdu ztraceně tady sekundka, ale nakonec bude odchycen tohle. Počkej. No počkej, neříkej mě, že to zvládne. Ne, nezvládne. Xembryox má svůj druhý kill, 2-1-0 Vayna, ale ten Baron pořád je na straně Entropiku. Ti budou muset počkat, asi na cekutku, nemůžou se úplně sami pouštět do nějakých jako velkých hurá akcí, ale ten Baron je skvělý. Přesně tak, Entropik teďka získávají nějaký ten push, nějakou tu věc navíc, která jim pomůže ještě více snowballovat proti týmu Bloody Devils, minimálně ty tier 2, jak na midlane, tak na top lane, by padnout měli. No a za 20 sekund sekundka už bude na mapě, potom je potřeba pro Entropik, aby si nastavili tu vizi. Je to ideální timing, protože budou mít čas se připravit i na ten další objektiv, ještě si trošku zvýšit tu svoji goldovou výhodu a Bloody Devils se potom do toho pitu bude dostávat ještě o to hůř. Já si myslím, že Entropik tady mají jeden úkol. Využij to Brna tak, aby připravili stav té mapy na toho draka. Pak získají draka a mají jako obrovský objektiv na své straně. Navíc vidíme, že Flex bude schopný se dojít pro tu package předtím, než začne to derby o tu vizi v blue buff straně jungle týmu BDS, protože ta je poměrně důležitá. A to dostává tenhle knockup a tohle je hrozně dobrý odchyt pro BDS, ale co tady Entropik a tu dělal? No, Bloody Devils mají okénko na to, aby získali právě okno, tu Ocean Elder Soulu pro sebe. No a to vypadá opravdu parádně pro Bloody Devils, kteří se teďka můžou teoreticky ještě dostat zpátky do zápasu. Místo toho Entropik jdou midem, jdou top lane. No a tady za tenhle objektiv ale padne tolik goldů do kapes Entropik. Už tam vidíme nějaké recally ze strany Bloody Devils, ale tohle nebudou ani v žádném případě stíhat. Tohle by měly být jeden věž a jeden plát. Tohle padá pro Entropik, ale jak říkáš, BDS teďka dostali tu Ocean Elder Soulu. A po obrovském zaváhání a chybě Adua, to mě trošku mrzí pro Entropik, protože teď se jim ta hra silně komplikuje. Ano, goal lead roste. 8000, ale Bloody Devils zastavili to stakování, co Entropik na své straně měli. A jako úplně zbytečně. Já fakt nevím, co tam Adu sám zkoušel takhle hluboko. Jsou to chyby, které tady u nás ve Wildriftu vydáme občas, že se jim nevyhneme na lolku. By to byl velký error, jako fakt tohle je hrozná chyba, protože si stál jeden velký objektiv, který tvůj tým měl získat, ty jsi to takhle odevzdal. Přesně tak a Entropik to dost výrazně může mrzet, teďka už jsme nějakou dobu neviděli žádný ten pořádný tým, tady jde Cekutka dopředu. Cekutka je tam i follow-up od Poga na jeho Galiovi. Cekutka musí použít Stasis, protože na tom není úplně dobře, zatím přežívá, ten teamfight probíhá jinde. A je to Xembryox. Ash, a je to Xembryox, kteří tady krájí. Dva hráči mrtví na straně Entropiku, víc to vypadá, že už nepadne, ale BDS za pomocí té souly, za pomocí neúplně povedené engage od Cekutky, podle mě jsou zpátky ve hře. No a Cekutka to myslel dobře, on chtěl jít ze strany, odchytit tam toho jednoho hráče a jeho tým na to měl reagovat, ale oni byli stále příliš daleko, takže tam nepřišli úplně včas. Naopak Cekutka šel strašně rychle dolů a i přesto, že přežil, tak si ho teďka dohantí právě Xembryox, tohle by měl být jednoduchý kill pro tuhle Vaynu. Nakonec je, když Cekutka nebyl úplně daleko, o to, aby utekl téhle skvadře z Bloody Devils. No a Bloody Devils to vypadá, že jsou zpátky v zápase, dokonce si jdou pro Barona Nashora. No a s tou soulou už to vypadá opravdu velice zajímavě. Tohle je tedy Baron a znovu Adu v pozici, která pro něj není úplně dobrá, má k dispozici svoji ultimátku, tu bude muset z respektu použít, ale i tak tamhle je výprava dalších tří hráčů týmu Bloody Devils, tady Adu 100% zemře, nemá vůbec co udělat, no a Midař týmu Entropik s další velkou chybou a úplně zbytečnou. No teďka jsou Entropik trošku rozlítaní, ale nacházejí alespoň něco. Protože i Dante tady nemůže nechat Adua v tom nechat se odchytit, ale počkej, on získá ještě kill? On smazal Flex Chip.
To je prostě ZX v late-tu. To je ZX. Já jsem si to taky úplně nevšiml, protože to proběhlo všechno hrozně rychle. Ale jo, tak asi v pohodě. Ani nepoužil. Adu teda na tom byl mnohem hůř. Dante prostě zničil svého soupeře. No, Zembriox zničí Poga, protože Pogo je hrozně skvělý. No a Zembriox je hlavně hrozně silný. Táhle je na to kraj úplně na maximum. A taky může jít dál, ta věž už je dole. Tohle by klidně mohl jít Andy Led, a že by to zachránil Cekutka společně se svým spoluhráčem Valerianem. Dělí opravdu maximum, ale Nexus se už nezachrání. Nexus. Bloody Devils ukradli? Tuhle hru, dá se říct, ukradli, protože tohle vypadalo hrozně dlouho, že to bude hra pro Entropic. Pak přišla jedna chyba od Adua, jeden odchyt, a ta hra úplně vyklouzla z rukou týmu Entropic. Jako Entropic tam celou dobu, v podstatě nějakých 18 minut, kontrolovali tu hru a vypadalo to, že si jdou jednoznačně za tím vítězstvím, že nechtějí nic podcenit, že si chtějí zkrátka dojít nějak kontrolovaně pro tu výhru, ale potom jeden odchyt. A co všechno se změnilo, prostě Bloody Devil získali tu soulu, získali jeden důležitý teamfight a najednou je z toho hra právě pro ně. Přesně tak. Entropic 100% se mají nad čím zamyslet a myslím si, že se nad věcma z téhle hry zamýšleli naši analisti, kterým bychom teďka rádi předali slovo, necháme je tuhle hru zanalyzovat. Děkujeme mnohokrát za předání slova. My už jsme připraveni na to tuhle hru rozebrat a já si myslím, že kluci asi budeme mít o čem mluvit, protože já jsem u oběda koukal na tu hru, říkám si, Entropic v suchým triku a jenom než jsem přešel z cateringu do režie, tak si říkám, tak tohle není ani omylem v suchým triku, tohle to je mis pro pocené tričko. Je to tak já začnu s analýzou. Singed Div. Hele, ne, jakoby tahle hra byla úplně vyhraná pro Entropic, ale absolutně. Kontrola objektivu byla na jejich straně. Snowball byl na jejich straně. Scaling ten na jejich straně úplně nebyl, ale samozřejmě oni měli všechny nástroje pro to, aby to v té chvíli, v té midgame, kdy měli power spiky, ukončili. Problém byl ale ten, že tam přicházely takové mispozice a takové individuální chyby, ať už to bylo od Adua, který si říkal, já jsem Ahry, já mám 3 Spirit Rushe, já přežiju úplně všechno. No, nepřežiješ, když prostě přiletí ten Singed a hodí tě do toho chemického bláta, tak ty se z toho prostě nemáš jak dostat. Věc druhá, tam byl moment, kdy Entropic měli Barona a kdy potřebovali, aby na tom Drakovi mohli fightit ve čtyřech, právě na tomhle Eldrovi, ale aby splitpushoval někdo s tím Baronem na tuto plane a aby na tom midu byl potom zbytek týmu, který by mohl brát právě toho Draka. Proč je Cekutka jako jediný hráč bez Barona na top lane, bez těch buffnutých minionů? Tohle je ta chvíle, kdy díky tomu Entropic nezískali ten druhý inhibitor tower, protože kdyby tam byl kdokoliv s Baronem, tak ho mají. No a potom se ukazoval ten scaling, Bloody Devils. Prostě už měli itemy, už měli spiky, měli Singer do late game, který tam naběhne, dorzá milion poškození, ještě dá ten anti-heal úplně všem hráčům a neumře. No a samozřejmě Vayna, Ziggs, to je samozřejmě ten scaling, který tam prostě doběhl, který jakmile mají tihle čempioni svoje itemy, teďka si to můžeme prolínout přesně na té Vayně, tak jako nemají žádný problémy. A Ešt prostě kupoval prostor, TX taky, tady nebylo co řešit. Je to tak, Zembriox pak byl vyloženě nezastavitelný a když už BDS se zvládl dostat zpátky do té hry, pobrat ty objektivy, tak Zembriox v těch fightech dával příliš moc poškození a Entropic neměl jak ho zastavit. Nicméně tohle jako je brutálně zahozená hra, co si budeme. Vyloženě Adu se vybral ten nejhorší moment na to, kdy se nechat odchytit, protože by se nechal odchytit. Normálně, když tam není žádný objektiv, tak to se nic nestane, že jo? Pár goldů pro enemy, ztratíš trochu tempa, ale pak jdeš zpátky na půl a tam byl zrovna ten Elder Ocean Drake, který je zatraceně silný. Pak ještě do toho Barona Ashora, najednou se ta celá hra zroutila jako domeček z karet pro Entropic. No, budou tady muset kluci se zeleným logem na prsou trochu více zabrat, ale přeci jenom my tady teď říkáme, že prohráli a tak dále. Nicméně pořád byl to vyrovnaný zápas. Možná můžou zkusit přechytračit svého soupeře v pickban fázi, něčím netradičním, no, a zabanovat Singeda hlavně. No jasně, ne, jako to se mi líbí, jo, ale je to i na Mečerovi, já jsem to říkal, jo, i na finále Mečerovi. Já jsem říkal, že na každém turnaji někdo někdy tomu Ashdovi prostě toho Singeda nechá a on vždycky vyhraje, prostě vždycky. Jako, jak oni to vždycky udělají, ale to, ti lidi. Je to kouzlo. A i když Singed pak jako později ve hře smurfil, tak mě se to líbilo, to bojím tu Kamil, protože vždycky jako chudák Ash tam chtěl prostě pobíjat, sprintovat, až na to, že Cekutka řekl, ne, jak jste kvůli tomu nazdar, a Singed
Jet může běžet jako maximálně do Ruta Extech Ultimatum, takže také měl byla dobrá odpověď, ale myslím, že do výsledku vyhrál a když třeba tam nebude ta Kamil, tak to může být ten nejpříběh. Jo, já bych ještě doplnil k téhle hře, jak jsme se bavili o tom, že byla vyrovnaná. Tam jako to je hrozný problém, protože ta hra reálně vyrovnaná nebyla. Ta hra reálně vypadala tak, že Entropiky prostě zvládali úplně v klidu, kontrolovali, dělali všechny ty kroky, které mají udělat tomu, aby tu hru prostě vyhráli, úplně bez problému. Jenomže najednou udělali tolik individuálních chyb, že najednou ta hra se úplně překlopila pro Bloody Devils, kteří samozřejmě už byli vyskylení, měli ty late game monstra a potom to prostě najednou mohli úplně v klidu zvládnout. Takže jo, ta hra byla dlouhá, jenomže Entropiky opravdu měli vyhrát. Tohle nebyl vyrovnaný duel ve stylu jeden fight to prostě celý rozhodne. To bylo jeden tým vyhrává a pak druhý tým vyhrává. Entropik se hlavně musí vyvarovat těch individuálních chyb. Pokud se vyvarují individuálních chyb, pokud opravdu budou dodržovat ten gameplan a budou trefovat ty power spiky, které tady prostě měli, ale pak je zahodili, tak by to měli zvládnout. To je ta hlavní věc. No, necháme se překvapit, jak to doopravdy dopadne v tom dalším zápasu, protože teď už přichází naše nejoblíbenější věc a to je reklamní pauza. Hned po ní následuje druhé dějství zápasu Bloody Devils versus Entropik. Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart. Konečná pařba až tě bolej prsty. Ale ty to nevzdáš. Dej si Rockstar a vychutnej si vítězství. Gaming je tvoje stage. Rockstar. David si odjakživa česal vlasy doprava. Celý život. Vždycky doprava. Ale dnes udělal změnu. A nebyla jediná. V tu chvíli cítil, že letí jako kometa. Jako ten pocit, když si dáš mekáče pro změnu kuře. Mekáč! Druhého semifinále Samsung Mature v mobilních hrách Entropik byli blízko tomu prvnímu bodu.
Potom ale přišla chybička a byli to nakonec jejich soupeři Bloody Devils, kteří si odnesli první vítězství. No a teďka je to na Entropic, aby reagovali na tu svoji chybu, aby se dali do pohody, aby získali ten další bod. Jo, byla to jedna z nejpomalejších her, kterou jsme tady mohli sledovat, protože Bloody Devils vůbec nechtěli fightit ty objektivy. Entropic to dobře hlídali. Celou dobu to vypadalo, že jsou právě oni v kontrole, ale bohužel pro ně jsou to právě Bloody Devils, kteří teďka vedou 1-0. Otázkou je, zda to bude vyrovnáno, anebo jestli uvidíme znovu Entropic. To je fakt hrozně těžký vždycky, takhle v téhle pozici, kdy jsi měl vyhrát, ale najednou prohráváš. Co změníš? Protože nechal si Singeda Ashtovi a podle mě to nebyl problém. Podle mě Asht by tady nic neudělal, kdyby Entropic neudělali tu velkou chybu, nebo kdyby jmenovitě Adu neudělal tu velkou chybu. Budeš měnit kompozici, budeš měnit ty bany, jak budeš reagovat, jestli jsi Entropic? To je samozřejmě otázka, na kterou čekáme, až nám hráči odpoví, protože zatím to vypadá, že se ten pick ban prezentuje velice podobně jako v té úvodní hře. Ano, Entropic asi nemusí být úplně zklamaný z toho, jaký měli pick ban v té poslední hře, protože ono to vypadalo velice dlouho, že jsou opravdu v tom sedle. A spíš to bylo o těch individuálních chybách, které tam přišly právě z jejich strany. Takže bych se vůbec nedivil, kdyby tam ten pick ban probíhal velice podobně. Znovu prochází Singed pro Ashda. Sice s early game asi nebyl úplně spokojený. Znovu je tam Camille, která by ho měla dost výrazně trápit. Ale znovu je tam tenhle ten pick pro hráče, který zkrátka miluje Singeda. A nakonec tam nepřichází, je tam jiná varianta, kdy Asht jde pro Garena, ale jako Cekutka mu tam nastavil Camille a řekl, tak pojď, chceš to zopakovat, jako my to teďka nehytneme, pojď si prosím, že dá, po druhé ti to nevinde. Mně se líbí u Entropic, že zabanovali toho Ziggse, protože Ziggs je prostě broken, dělá to hrozně moc a pokud bych měl vybrat toho jednou šampiona z těch pěti, co hráli minulou hru, Bloody Devils, tak 100% bych poslal do manu toho Ziggse, stejně jako Entropic, teďka ještě vezmou Zaju, takže je to maličká změna. Oproti tomu Korkimu je to zároveň takeaway proti Zembryoxovi, aby tam neměl to kombo za Jaraka. No, líbí se mi taky, že Bloody Devils nelpí úplně na tom, že zkrátka tady máme Open Singera, hnedka po něm skočíme, že Asht možná cítil, že právě proti té Camille, kterou hrál Cekutka opravdu parádně, hlavně v té brzké fázi, takže mu nedovoloval prakticky vůbec nic, že měl proti němu docela problémy i na lince, takže proto chápu, že tady jde pro Garena, který by na tom měl být o něco lépe a samozřejmě to nějak tak ukazuje taky to, že Bloody Devils je vyspělým týmem, který toho má v arzenálu opravdu hodně. Znovu tam jde pro Xembria Vayne, která byla opravdu unleashnuta v těch závěrečných teamfightech. Byl to právě Xembrio, který tam zářil s tímhletím šampionem a jakmile dostal trošku prostoru od Entropic, tak to byla právě pro ně konečná. Nyní přichází ban na Ahry. Ne, nakonec je to Veigar, ale vůbec bych se nedivil, kdyby tam nějaký ten další ban právě směrem k Aduovi přišel. Protože on na té Ahry sice měl jeden dobrý play, ale jinak toho za stolik nevymyslel, právě on byl tím hráčem, který se nechal odchytit. Teďka na něj bude určitě vyvíjen veliký tlak. Má tam možnost vlastně, že právě Dante získá ten counterpick proti němu, takže tohle bude možná pro Bloody Devils cesta, právě se zaměřit na tu midlane, kde Adu může být opravdu trošku rozhození, může na tom nebýt úplně ideálně a pro Bloody Devils je určitě tohle cesta, kterou aktuálně zvažují, přichází tam třetí ban na Adua a otázka je, jak se s tím Entropic dokáže vypořádat. Jo, já jsem taky hrozně zvědav na Adu, jak bude hrát tuhle hru, protože ta minulá byla jeho chyba. On to se tam zapomněl ve špatnou chvíli. Ale doufíme, že na to zapomeň. Doufíme, že Entropic budou prostě v klidu, budou v pohodě, budou hrát tu svoji hru a že Adu je taky OK, protože to je hrozně důležitý u těch hráčů, kteří třeba nemají tolik zkušeností, aby se zvládli takhle vrátit z těch chyb, co udělali. Teď na straně týmu Bloody Devils přichází Diana. To je docela zajímavý pick, samozřejmě, půjde nejspíš na mid, ale není to úplně 100%.
Na druhé straně, já jsem si tak, jak teďka budou reagovat Entropik na toho Garena, protože vzali Kamil, ale stále jim můžou poslat do jungle. A vypadá to, že ne, že Valerian bude hrát toho svého Kha'Zixe stejně jako v té první hře, kterou jsme od Entropiku viděli na stage. No, máme tam dokonce i Gragase. Takže spoustu disengage, což se mi o ten Tropik líbí. Máš tam Dianu, máš tam Rakana proti sobě a samozřejmě Garen, ten taky nebude mít vůbec jednoduchý se na tebe dostat. A ve chvíli, kdy tam před, no, v té frontlince bude stát Alistar, bude tam stát Gragas a ještě někoho lokne ta Kamil, tak tohle vypadá za mě minimálně hodně slibně právě pro Entropik. Máme tady toho Jaxe, na kterého jsme taky hodně dlouho čekali, hodně hráčů ho dávalo jako svůj nejoblíbenější pick a teď ho konečně vidíme. Já to říkal Davkovi v té minulé sérii, že Morče se dočkal Blitzcranka, kde je můj Jax? Jax je tady, jako TX pro něj jde a tohle je takový ten jeden z těch picků typu Fiora, typu Riven, který když se urve, tak vezme tu hru do svýho baťušku a nedá se s ním úplně moc dělat. Jo, na straně Entropiku je tam dost toho sisíčka, takže určitě i s nafiděným Jaxem budou mít, jak se vypořádat. Ale je to najednou nepříjemný i z toho důvodu, že tolik asi Jaxe nečekali, protože obecně byl Jax ignorovaný celé tohle mčera. No, jsem zvědav, jaký vliv vlastně na tu hru bude mít právě TX, protože je to právě on, kdo může v pozdějších fázích klidně splitpushovat. Ono, nenechte se zmást, sice je to Jax z jungly, ale zvláště ve Wild Riftu jsme je viděli docela často. Prezentovala se tak třeba Esuba s Fučem, že právě poslali toho junglera na sidelinku a on byl tím hráčem, který potom vyhrával ty 1v1 matchupy. Vůbec bych se nedivil, kdyby tuhletu taktiku prezentovali teďka i právě Bloody Devils a myslím si, že Cekutka bude mít co dělat, aby se potom na té sidelince proti Jaxovi vypořádal to, na co čeká všichni. Je ten start hry, který nám všechno ukáže, protože Bloody Devils teďka vedou 1-0, Entropik za mě mají opravdu dobré odpovědi proti Bloody Devils kompozici, ale viděli jsme, že i minulou hru, kterou dokázali nějak korigovat nějakých těch právě 18 minut, tak potom během 2 minut Bloody Devils naprosto převrátili ve svůj prospěch. Je to druhá hra tohle semifinále a tým Entropik musí srovnávat svoji vlastní chybu, protože jejich soupeři využili a Bloody Devils tedy vedou v téhle sérii 1-0. Kdyby Bloody Devils na druhou stranu získali tenhle druhý bod, tak budou postupovat do finále, kde už na ně čeká tým Important Players. A tady vidíme ten dvojtý mid start, kdy Cekutka pomohl Aduovi zapušovat ten mid, zatímco Dante tady šel pomoc junglerovi, ne úplně svojí prezencí, ale prezencí té vize. Za pomocí té kytičky jde vidět, že BDS si uvědomují, že Entropik ve svém repertoáru má ty playe takhle ze začátku, mohli by se pokoušet o něco sneaky, ale zatím to tak nevypadá, protože oba týmy jsou hodně obezřetné. Přesně tak, ale líbí se mi, že Entropik jsou docela kreativní v té early game. V poslední hře jsme viděli ten double crab start, nyní tam přišel nějaký ten menší už právě skrz tu midlane Dante ztratil, myslím si, že jeden nebo dva creepy, takže to je určitě nějaká ta malá výhoda, která taky může zamíchat třeba tou laning fází. Adu taky, další jeho comfort pick je právě Gragas, takže co se týče Aduova nastavení, tak by i tohle mohlo třeba pomoct, jemu se dostat zpátky do té série, dostat ho zpátky do té komfortní zóny, kdy může být opravdu platným hráčem pro svůj tým. Teďka ale vidíme znovu Entropik, kteří si zkrátka v té early game dělají, co chtějí. Byl tam další invade, další získaný camp. Adu teďka musí číst Jaxe, ale ono nečte, má tam Valeriana, ale flashuje do zdi a to by klidně mohlo stát život, ještě si dává nějaký healing, ale není schopný tohle přežít a Valerian to rozhodně nemůže obrátit, leda že by tady byl Cekutka tady je, obrací tuhle situaci a najednou je to kill na zpátek pro Entropik, Dante ale se svým flashem bez pečí svojí věži. No, tohle bylo hodně těsný, ale Entropik nachází krásnou odpověď pro svého midlanera. Adu sice hodně nešťastně flashoval, možná si myslel, že ještě má ten body slam, který byl očividně na cooldownu, ale bohužel pro něj, právě on padá, naštěstí naopak Cekutka dorazil z top lane, byl tam i Pogo, případně asistovat, byl připraven. No, to Entropik zdobí, tato týmová souhra, která je jako málo kdy vydána, překonána. Každopádně Bloody Devils jsou na tom pořád vyrovnaně. Budeme čekat na ten první objektiv,
kterým bude samozřejmě Drak. Ten oba dva týmy zatím prioritizovali. No a TX, ty bych tady chtěl něco najít na botlane, ale vidíme, že Entropic to docela dobře čtou. Vypadá to na late gank od Valeriana na tom topu, kde zatím mimochodem Sekutka jako dělá nádhernou práci, opravdu. Až ta tlačí, dobře s ním tradujem, už má roam na mid. No a teďka až musel spálit oba dva svoje summon respely, já jsem to sledoval, protože jsem věděl, že tam ta akce nakonec přijde. Má málo životu, tohle musí respektovat, tohle musí pustit. Mezi tím BDS můžou se snažit odpovídat na midu, ale tam je to přečelí, tam by byl TX na vizi. A z toho nakonec nic nebude, leda, že by to Dante a TX společně chtěli otočit do topu. Ale myslím si, že to nemůžou, že to je příliš riskantní. No a Entropic s další výhodou. Cekutka, tisícovka gold lead. No, další sebraný plát právě pro Entropic. Dante už tam byl na cestě, ale dobře zakolonováno právě z jejich strany. Adu dobře věděl, že se tam může řítit rovnou klidně dvojice proti hráčů. No a Entropic tak získávají nějakou alespoň malou výhodu právě před tím spawnem prvních objektů. Vypadá to, že Valerian bude chtít znovu zamířit na top lane, kde Ashe stále drží stráž, ale právě teď přicházejí trikoly. Vypadá to, že Entropic budou týmem, který se zaměří na prvního Rift Heralda, naopak Bloody Devils už jsou připraveni hájit ten Dragon Pit, teďka kde Kynel dopředu. To je trošku naivní od Kynela, neměl tam podporu, navíc Pogo měl hodně životů a mohl se stáhnout hrozně rychle k té věži. Teď ale Valerian získal Heralda úplně zadarmo. Tým BDS nebyli schopni vytradovat toho draka a já si myslím, že pro Entropic, i kdyby to byl trade, tak pořád by to byl OK trade, protože oni přece jenom toho Heralda můžou položit na top, Cekutka bude mít první věž, bude mít hromadu plátů a to je přece jenom to, co Entropic chtějí. Takhle je to ale pro něj ještě lepší, protože ten první objektiv mají a můžou hrát i o ten druhý, zatímco Cekutka bude pressurovat Ashe na topu a ten tam rozhodně nemá zábavu. No Entropic teďka jednoznačně mají karty ve své ruce a můžou diktovat tempo hry, protože s tím Rift Heraldem, pokud Bloody Devils budou chtít prioritizovat právě toho draka, tak na druhé straně mapy klidně Entropic můžou získat jednu nebo možná i obě dvě věže. A to by byl extrémní problém pro Bloody Devils, protože i kdyby získali třeba ten jeden buff, tak těch goldů, které půjdou do kapsy Entropic, půjde tak moc, že to opravdu bylo problematické. Místo toho odevzdávají, pro mě trošku překvapivě, toho draka úplně zadarmo a Entropic rotují na botlane, kde určitě padne tahle ta věž, protože tady bude Rift Herald, tam není nikdo z Bloody Devils, kdo by tohle mohl nějakým způsobem bránit, takže Entropic získávají další velkou goldovou výhodu. A ani možná nemusí padnout ten Rift Herald, protože Entropic jsou tady ve třech hráčích, nikdo to nebrání na midu, ale Flex umírá, to je velká chyba tohohle AD carry hráče týmu Entropic, protože to vrací nějaké goldy na stranu týmu BDS. Otázkou je samozřejmě, kdo ten kill získal, protože když to získá Zembryox, který vyskyloval na ty tři itemy, tak může zase dominovat, navíc Pogo tady nemůže bránit věž. Entropic v početní nevýhodě, ale je tady Cekutka, když máš Cekutku, tak seš prostě klidu, ale tento přehání hrozně hluboko, tady by klidně mohl být potrestaný, Adu. Ale krásná ultimátka od Adu a tady nakonec ten kill pro tým Entropic získá, ať ubránili a ještě získali nějaké goldy. No a Cekutka se znovu pustil dopředu, hodně agresivně, hodně chtěl tam někoho chytit a málem se mu to stalo osudný, nakonec přišel klačově Adu, který tam využil tu explosiv. Kask rozděl teamfight a získal kill právě pro Entropic. Ti se můžou pustit midem a první věž padá právě zde. Rift Herald nakonec vypuštěn právě na tu středovou linku dalších pár plátů a Entropic najednou vedou o nějaké 2000 goldů. Hodně příjemná výhoda právě pro jejich tým. A hlavně mají killy na Kazixovi, mají killy na Cekutkovi. Jsou ty důležité targety, okolo kterých bys chtěl ideálně v pozdějších fázích hrát. Přesně tak. A to je paráda pro Entropic. Teďka se určitě trošku zase vzchopí, zase jim to vlije. Vukriv dožil a můžou začít diktovat tempo hry, už mají prvního draka. Měli by si zajistit i toho druhého vzhledem k té výhodě. A Bloody Devils teďka musí zase hodit zpátečku. Ta výhoda pro Entropic je teďka dvojitá, není to jenom na ty goldy, je to i na té kontrole na mapě, protože Bloody Devils hrajou bez minové věže, tu týmu Entropic ještě nějakou chvíli nezískají. No a potom je tam další úroveň té výhody pro tým Entropic a to, že úplně nejsilnějším hráčem na celém Riftu je Cekutka
a ani Ashe, ani TX v momentální chvíli se mu nebudou schopni stavět. Takže Cekutka by měl být schopný v následujících několika desítkách vteřinách získat tu topovou věž, pořádně otevřít tu mapu pro tým Entropic, potom se zase připojit ke zbytku svého týmu, začít brát ty neutrální objektivy a pokračovat v tom snowballování. Entropic opravdu dělají znovu velmi dobrou práci, jde vidět, že to mají nacvičené, mají to sehrané, teď to prostě jenom udržet pohromadě. No a Bloody Devils míří na botlane hnedka ve čtyřech hráčích, budou tam chtít pušnout tuhletu věž, mezi tím ale Cekutka bude trápit na této plane. Adu tady odchycený, ale má svůj flash, má samozřejmě svůj hextech, rocket belt. No a tím pádem se dostane do bezpečí, ale první věž padne a jo. Entropic hlavně, nejenom, že získávají tu věž na top lane, ale hlavně získají to Rev Geralda, takže tohle bych řekl, že zatím pro ně OK trade. Navíc se rotují na mid a Bloody Devils, ale ti se nechtějí vrátit, ti chtějí tady pushovat dál. Nemůže to být inhibitor, když tam teďka Valerian položí toho Heralda. No oni proto jdou, proto Entropic jdou a tady na druhé straně tým BDS nezískávají vůbec nic. Dante se snaží koupit čas, ale měl by zemřít, je teďka momentálně ve svých hodinách. Skvěle Cekutka používá svoji ultimátku na to, aby Dante opravdu padnul. A tenhle Herald nejenom, že bere inhibitorovou věž, ale ještě chargeuje do Nexusu. Takhle v 9. minutě Entropic to tady hodně otevřeli. Tohle je hodně otazníčkový play od Bloody Devils, kteří chtěli získat nějaké ty goly zpátky skrz push botlinky. No a vidíme, že se jim to hrubě nevyplatilo. Mají teďka holý Nexus a hlavně přijdou tam ty silné, nebo ti silní minioni. Právě skrz midlane, Infernal Drake se aktuálně spawnuje. Mají k němu blíž něco Bloody Devils, kteří tam budou připraveni. Ale Entropic už běží za své báze, mají tu výhodu, oni chtějí fightit. Ale první, kdo začíná toho draka, je právě TX. Budou Entropic dostatečně rychlí na to, aby zvrátili tuhle tu situaci? No, jestli tady neuvidíme klasickou Esuba strategii. Čtyři hráči zdržují a jeden bere bázi. Vypadá to, že Entropic se snaží najít tenhle play, ale tým BDS jsou o tomhle uvědomění a získávají draka. Potom stahují některé svoje hráče. No a tým Entropic tady možná trošku zaváhal, nakonec jim nikdo nepadl, ale drak zadarmo pro tým Bloody Devils. Přesně tak, dobrá reakce od Bloody Devils, kteří to okamžitě zpozorovali, ale možná bych čekal nějakou větší agresi od Entropic, protože kdyby tam někdo šel do toho engage, ať už Pogo nebo Adu, a předušil právě ten recall Dantemu, tak Cekutka tam měl opravdu velice jednoduchou cestu k tomu Nexusu a nemyslím si, že by Bloody Devils ještě stihli nějakým způsobem zareagovat. Nakonec se ale nic z toho nestalo. Entropic se báli do nějakého většího engage a přišli kvůli tomu právě o toho Infernal Drakea, takže tohle je takové malé vítězství pro Bloody Devils, kteří se pořád relativně slušně drží v té hře. Sice prohrávají o 2000 goldů, mají hlavně největší problém pro ně je, že mají open právě tu midovou linii, ale pořád to není nic, s čím by se nedalo hrát, co by se nedalo obehrát. Ještě tady si svítí na boga, ten musí okamžitě flashovat a tenhle ten bush trap byl ze strany Entropic okamžitě zpozorován. To, že stále na vizi, to je jednoduchý, jak tohle Bloody Devils teďka věděli. A Entropic, my mluvíme o tom, že tuhle hru jako kontrolí mají ve svých rukách, ale reálně 2500 není za stolik. Navíc ty draci jsou 1-1, takže ani tahle nějaká velká výhoda tam není. A ta výhoda na straně Entropic je pouze Cekutka. To je ten rozdílový hráč, ale ten zatím není schopný najít něco víc, než je tady nějaký malý pogna, až tak, který měl všechny k dispozici, oba summoner spely, nikdy nemohl být v problémech. Ano, teďka Entropic narotují na ten bot, tam ta dvojková věž padne pod rukami Adua a Flagshell, tom by neměli mít BDS úplně zájem, ale oni o to zájem mají. Tady nakonec TX je včas, zastavuje push Entropiku a Cekutka má hrozně málo životu, navíc Flagsh musel použít defenzivně svoji ultimátku. Entropic není úplně přesvědčivý, já se o ně začínám znovu bát. No, Entropic vypadají, že nejsou si úplně jistý s tím, co vlastně chtějí dělat v této hře. Pro ně vždycky je to takový call, kdy to skončí tak nějak napůl. No a nějaký pokus o dive Ashta, to vůbec nevím, proč se do něčeho takového pouštěli, protože i kdyby Ashe
nějakým zázrakem nakonec spadnul, tak by tam za tu dobu dokázal přijít celýho tým a mohlo by to dopadnout naprosto tragicky pro Entropik. Takže samozřejmě správný kol, že se od tohohle toho dokázali oprostit. A přesně jak říkáš, Bloody Devils tady nachází nějaké ty odpovědi. Hlavně dokáží pořád bránit ty své důležité věže a za posledních pár minut Entropik tu svoji výhodu prakticky nezvýšili. Naopak přišli o jednoho draka a jsem zvědav, jestli s tím zamíchá. Třeba ten Baron Nashor. Pořád Entropik mají relativně otevřenou mapu. Mají o dost lepší přístup k soupeřovi vizi. Takže tady by pro ně měla být cesta k těm dalším objektivům pořád jednodušší. Ale Bloody Devils, viděli jsme hned několikrát, že se s tím dokáží vypořádat, že pořád se v této hře budou držet zuby nehty. A to od nich očekáváme i v těch následujících minutách. Entropik tady něco hledá, Pogo. Konkrétně hledal nějaký flank na tu botlane. Ale znovu se bude muset stáhnout. Mezitím Cekutka pushuje na top lane, takže tam by měl padnout minimálně nějaký damage na tu tier 2, ale už tam taky spěchá Ashe, takže nic víc než nějaký ten damage toho prakticky nebude. Cekutka tady byl schopný rozdělit tu mapu, protože Entropik se fakt snaží hodně o tuhle spodní věž. A mně přijde fakt až téměř neuvěřitelný, že Bloody Devils stále byli schopni tuhle věž ubránit. Teď ale Ashe neubránil tu svoji vrchní, navíc je tam dvojce hráčů týmu Entropik, kteří ho chtějí zastavit a zabít, ale Ashe, to je tanky Garen, na to si jen tak nepřijdeš. Přesně tak, jako jo, odchytil se Ashe a získal si tu jednu věž, ale bariéru. Nic jako tak strašného to pro Bloody Devils není, ale to, co je důležitý, tak Entropik za tuhle prezenci právě získají toho dalšího draka. A to je alespoň nějaký ten malý krůček k tomu, aby se dostal právě nad Bloody Devils. Ti aktuálně jsou srocení na midlane, vůbec nemyslí na to, že by do tohoto pitu šli. Vědí, že tam nemají vizi, vědí, že by se jim to mohlo nevyplatit, protože tam, kdyby přišel nějaký odchyt, potom rozdělení tou explosive cask, tak je to pro Entropik vlastně vyhraný teamfight, kde můžou jít finishovat, protože midlane, ta je zcela otevřená. A Bloody Devils teďka budou muset zuby nechty pořád bránit, pořád to není žádná tragédie. Pořád si myslím, že v tom klíčovém teamfightu můžou klidně konkurovat právě Entropik. Ale problém pro ně samozřejmě je, že nemůžou využít ani Ashe, ani TX-e na to, aby splitpushovali právě oni. Oni chtěli, aby TX ideálně splitpushoval na sidelince, tlačil na své soupeře, ale místo toho zatím BDS musí jenom bránit. Ale jako upřímně, TX má 3 itemy, Xembryox má 3 itemy a podobně jako v LoLku já sleduju tu vejnu, jakmile dokončí ty 3 itemy, tak se začínám bát o ten druhý tým, protože samozřejmě Vina má možnosti i v té early game, jak dávat damage, ale i v tom late, jak nabere ty itemy, tak bude sílit. A Entropik to úplně nezvládli po té minulé chybě, v té minulé hře. A Xembryox je naprosto rozstřílel. Teď se Kutka konečně dokončil to, co Entropik dělali hrozně dlouhou dobu, získal tu dvojkovou věž na botu. Navíc v nějakém souboji s Ashem, ten by měl jako ve všech scénářích vyhrávat, ale zároveň by ho v žádném scénáři neměl být schopný zabít, protože Ashe je tanky, má svoje summoner spely, je blízko bázy, takže by to měl držet, ale on Cekutka se to samozřejmě bude uvědomovat, nebude se pokoušet o žádné velké divočiny, protože tohle je zase poziční divadlo, poziční tanečky okolo toho momentálně barona, eventuálně toho draka, tahle hra je jako zase extrémně pomalá, jako 5 kilů, 17. minuta, tohle jako není wild rift. No, v podstatě velice podobná situace, jako v té předchozí mapě, kdy právě Entropik byli tím týmem, který se dostal do nějakého menšího vedení, no ale potom se to začalo zpomalovat čím dál víc, BD jsou pořád strašně moc zatlačení, už tady nemají ani jednu tier 2, takže pořád si nemůžou úplně dovolovat právě proti Entropik, ale čekat na chybu, minule přišla. Aha. Entropik jsou si vědomi, že si to nemůžou dovolit, že by si to měli pohlídat, ale jak říkáš, sílí tam ta Vayne, sílí tam i ten Jax a čím díl budeš čekat, tak tím větší síla u Bloody Devils bude. Stoprocentně. Ta jedna chyba, ať už na jedné nebo na druhé straně, klidně tady může znamenat game over pro BDS, dokonce series over.
Teď by to ale mohla být chyba na straně Zembrioxe, protože toho nachází Pogo. Valerian ale není schopný se na tuhle vejnu dostat. Nikdo zatím na téhle vejně není. A Zembriox free hituje, až možná teďka konečně se Zembriox na ně dostane Cekutka. Ale Embriox má svoje hodiny a tohle je výhra pro tým BDS, kteří tady zdávají 4 kily. Tohle je velká chyba. 45 vteřin na 4 hráčích týmu Entropic a BDS. Jestli nemůžu jít pro End, já si myslím, že klidně ano. Co se to stalo, když Pogo tam úplně odchytil hráček z Embryoxe, ten byl mezi 4 hráči Entropic, ale i přesto to dokázal přežít, přesto to dokázal vykotoulovat pryč a Bloody Devils si jdou pro ten Nexus, oni jdou pro výhru 2-0 v této sérii a jsou to právě oni, kteří doplní Important Players ve finále Samsung Mečer ve Wild Riftu. Tohle na Entropic. A tohle bude mrzet, protože na rozdíl od Esuby, která si řekne, jo, Important Players dneska byli lepší individuálně jako tým, tak Entropic tady mají 2 hry, ve kterých obou vedli, které klidně mohly být pro ně, klidně mohlo být úplně naopak celé jako série 2-0. Místo toho, tohle je postupení druhého týmu z toho Last Callu. A víme, že teď budeme mít tu best of 5 ve finále mezi týmy Bloody Devils a týmem Important Players. Obě série 2-0 mimochodem. Je to tak. Pro Entropic samozřejmě hořký, že se nedostanou do toho finále, protože právě oni a Esuba byli považováni za ty hlavní favority. Hmm. A jo, fakt velká škoda, že právě ani jeden z těch brandů nakonec ve finále nebude, ale Bloody Devils si to vydřeli. Oni opravdu v obou hrách prohrávali, v obou hrách to vypadalo, že jo, jsou Entropic na té lepší vlně. Nakonec to ale skončilo právě výhrou Entropic Bloody Devils. Nyní předáváme slovo Velkovi na stage, takže jsme ready na nějaké otázky. Pánové, díky moc za předání slova, já už tady mám dalšího finalistu. Zembrioxi, jaký je to pocit? Zase 2-0, zase něco, co jsme tady, přiznejme si, asi úplně nečekali. Sami jsme to tady vlastně rozebírali, říkal z 2-1 v tom prvním semifinále, my jsme tady očekávali něco podobného tedy, tak jaké jsou pocity? Tak luxusně je to parádní, jako nečekali jsme to ani my, že jako si budeme držet 100% win rate, to paráda. 3 další zápasy a ten 100% win rate může vydržet, protože budete se snažit, to je naprosto jasné. Vy teďka budete mít určitou přestávku, ale ta přestávka nebude úplně dlouhá. O čem ta přestávka bude, kdybyste to mohlo přiblížit? Protože předpokládám, strategie takhle rychle už asi nastavovat nebudete. Budeme se snažit, podíváme se na něco a na něco vymyslíme rychle. Ale hlavně asi ta mentální spíš pohoda a klid. Ano, ano, tam odpočineme si na chvilku. Tak proto ti tady už nebudu dát zdržovat. Ještě jednou velký potlesk pro hráče Bloody Devils, jakožto druhý postupující přímo do finále. Pánové, na Analyzdesku je to vaše a už za malou chvilku velké grand finále. Ulala, grand finále je tady a v něm uvidíme Important Players a Bloody Devils. Než se ale pobavíme o tom, co nás čeká, pojďme se mrknout ještě na tenhle ten dvojzápas Entropic proti BDS, protože vy jste se tady dost podivovali i u průběhu téhle hry, co se to vlastně... Já nemám tušení, já nemám slov, zároveň celý ten comeback má strašně jako divný náboj, jak je ten Wildrift rychlá hra, tak ono prostě jako Entropic, my jsme čekali, že to hru končí dřív a teďka jako furt nic, teď to úplně vyšumělo, pak BDS vyhráli fight a vyhráli tím pádem celý semifinále. Entropic, to jsou prostě obě zahozený hry a naprosto neschopnost ze strany Entropic hrát tu mid late game, prostě ta game byla super, prostě exekuce podle toho plánu. Entropic výborně rotovali, ale pak jakmile nám skončila ta lane phase a už mělo přijít na pushování té báze, braní těch velkých objektivů, tak jako by Entropic najednou se ztratili. Jo, Entropic neměli gameplan, absolutně vůbec. Po 30. minutě, když to vezmeme jako tým League of Legends s Huntedcem, když to vezmeme tím slovníkem, co tam tak rádi používáme, když to vezmeme ve Wild Riftu, tak oni neměli gameplan po první pushnuté inhibitor turetě. Oni měli kompozici, která byla vyloženě 1-3-1. Tam stačilo celou dobu, aby hráli 1-3-1, aby pushovali ty věže, aby se tlačili k tomu Nexusu, aby postupně posouvali ty wavky. Jenomže na midu, oni vždycky nechali tu waveku se Super Minionem dopušovat jenom do té poloviny. Tam se to úplně v klidu BDS klírovali, prostě drželi tu hru absolutně freeznutou, absolutně zmrazenou. No a pak jako zase ta vejna dostane Death Dance. Samozřejmě Xembryox ten ví, co dělá na vejně. Potom je tam TX doslova Unchained na jeho Jaxovi, Dante. Samozřejmě najde ten team fight a z jednoho takového fightu je finish. Po hře, kde ty fighty celkově vůbec nebyly. My jsme si říkali, proč sakra Bloody Devils
tak moc zadarmo pouští ty objektivy. Proč to nefajtí? Ale oni to věděli, oni to celou dobu četli, oni prostě čekali na itemy, celou dobu čekali na to, že Entropik zase se bude klepat, že zase budou shakey, že zase nebudou stoprocentní v té endgame. A to je právě to, ono se totiž neukazuje u těch největších týmů, že jsou největšími týmy, protože někoho ti hráči zabijou na linkách, nebo protože berou hodně draků, nebo že berou hodně baronů. Nejlepší týmy se od těch dobrých oddělují tím, že umí ukončovat hry. Že to prostě zvládnou finishnout, že to je clean a že prostě zvítězí. Tady bylo vidět, že Entropik hrozně se klepou v těch koncích zápasů. No, bylo to od nich to ukončování takové, řekněme, řekněme, že bylo neoptimální, ale je pravda, že tahle ta fáze jim zatím moc nesedla, no a my tady už vidíme pavouka, kde kdyby mi někdo před turnajem řekl, že zápas o třetí místo bude Entropik Esuba, nebudu věřit, že v finále bude Bloody Devils proti Important Players, budu věřit možná ještě o trochu méně, ale Entropik Esuba se musí oklepat z těch svých proher a jít do toho prostě s tím, že aspoň o to třetí místo se porvou, protože dříve na večer nebylo zvykem o třetí místo hrát, je to v uvozovkách novinka letošního roku, takže jeden z těch týmů odejde s bramborovou medailí, tedy bez medaile. To je samozřejmě hodně nepříjemný, taková vždycky nevděčná pozice, když máš být čtvrtý, samozřejmě. Každopádně my bychom, že to finále bude mezi Important Players a Bloody Devils, neřekli před tím turnajem. Ale po prvním dni, a dokonce bych klidně řekl, že po těch prvních dvou sériích, které jsme mohli vidět u Important Devils a u naopak Important Players a u Bloody Devils, tak si myslím, že bychom to i řekli. A dokonce jsme to říkali. Potom, co jsme dělali ten náš power ranking upravený po těch prvních duelech, tak jsme viděli, že tyhle týmy prostě mají nejlepší formu na Last Callu, jsme viděli, že jsou fantastický. No a Esuba a Entropik, duel, řekl bych, hodně poraněných gigantů, kteří nevím, jak do toho úplně nastoupí, jestli to bude úplně na 100%, protože jak Esuba, tak Entropik, ti musí být teď psychicky nesmírně dole. To určitě. A no, oni mířili na ty nejvyšší příšky, proto první místo pro těch 70 000 korun. A nečekali nebo nechtěli být v tom souboji o třetí místo, takže i když je to takový to, že se aspoň můžeš trošku jako zlepšit chuť s tím třetím místem, tak se obávám, že v případě Esuby a Entropiku tam už jako to zklamání dávno je. Jo. A nějaký třetí místo, nějaká bronzová medaile, když jakkoliv by to bylo samozřejmě příjemný ohledně toho prize poolu, tak ve výsledku prostě oni chtěli být v tom finále, jakožto jedné z našich největších domácích organizací, co tady máme. A jenom se nám potvrdilo, že opravdu na ten last call se podskládali zatraceně dobrý týmy, protože nějak Important Players, tak Bloody Devils, to jsou ty dva týmy, které postupili úplně jako poslední na to Samsung Mačero v mobilních hrách ve Valtriftu a došlo až do toho finále. Je to až neuvěřitelné, jaký příběh tyhle dva týmy píšou a může to být možná i motivací pro některé hráče, aby třeba v příštím roce to zkusili, protože před sezónou opravdu asi málo kdo znal tahle ta jména, ať už Bloody Devils nebo Important Players nebo kteréhokoliv z těch hráčů, přeci jenom ukázali se velmi dobře a vlastně bude velká čest a velké potěšení je sledovat v té finálové BO5 sérii, takže než se rozloučíme, tak rychle, co bychom tak očekávali od té série? Očekáváme asi vyrovnanou hru, protože si vzpomínám na Last Call, tam to bylo plus minus na stejno. To bylo vyrovnaný. Já si myslím, že samozřejmě můžeme mít absolutní radost, že týmy vidíme ve finále, protože ty týmy jsou plný importů, kteří na zahraniční úrovni už to mají strašně moc za sebou. Máme tam Elegio, který je asi nejlepší český hráč, je to náhradník týmu RixGG, který je tým světové úrovně, takže samozřejmě, co se týče Elegio, tak tam je ta účast ve finále zasloužená. Zour, který je podle mě nejlepší hráč na turnaji, který prostě hraje úplně neskutečně, to je něco, to je úplně jiná úroveň Valtriftu, kterou tady můžeme vidět. Samozřejmě je to hráč danského týmu Singularity, který se na mečer s touhle směskou poskládal a teď tady prostě září. Co očekávat? Já si myslím, že kdybychom šli do těch pěti her, byl bych extrémně šťastný, ale myslím si, že nepůjdeme. Myslím si upřímně, že to bude 3-0 nebo 3-1, ještě se rozmyslím potom do té úplné typovačky, ale řekl bych, že Important Players už to dotáhnou, že nebudou poraženi, jako to bylo na Last Callu, že tady prostě Zour ukáže, jak moc velké extra třída. Abych strašně rád řekl, že očekáme expozní finále, ale zatím dneska ty hry
všechny týmy působily jako strašně nervózně a i když ve výsledku, zkrátka Asuba, Entropic, jakoby dneska mi to prostě nějak nesedlo, ať už na stage třeba neúplně pohodlní, už jsou to semifinálové zápasy, takže ten tlak je něco větší, takže asi ani s tím tlakem se dneska hráči neporadili úplně nejlíp, protože ty hry byly všechny tak, jak bych to řekl, jak záhadně pomalý a jo. Jako jsme čekali, že prostě se rozjede v early, asi někdo začne snowballit, ale bylo to takový, že jenom tradíme věže, mějom, objektivy a je to takový nemastný neslaný, takže to já bych rád viděl, aby do toho finále, aby se nám to pořádně rozjelo, aby se do toho týmy opřeli. No, takže, milí diváci, očekávat z toho, co jste slyšeli, můžeme vlastně naprosto cokoliv od těchto dvou týmů. Dejme si všichni krátkou pauzu, po které off-stream začne zápas o třetí místo Asuba proti Entropic, ale to hlavní, proč jsme tady. Bloody Devils versus Important Players už za krátkou chvíli na našem streamu.